všichni, já se jmenuji Mopi a vítejte zpátky u Hripasportut. Já jsem teďka strávila asi 15 minut tím, že jsem tady malovala jednu malbu, protože jsem se rozhodla, že chci, aby byla za hodně peněz, abychom se to mohli dovolit. A zatímco maluju, podívejte se, co se stalo. Přišel Shade a řekl a chce koupit moji malbu. Tak ale jako, já jsem velmi polichocená, že si nějaký duch chce koupit mou malbu. Ale 250, 85, 321. 421, dobrý. Jej! A neukla jsem novou čapku. Můžu si vyměnit čapku? Nevím. Věci objevily mimozemštěny. Takže tohle je moje malba zatím, kterou tady tak jako dělám. Jsou to krvácející srdce z nějakého důvodu, protože oni furt jako lásku a tohleto a že umění je jako oheň. Tak mě to nějak inspirovalo a rozhodla jsem se tady. No a dělám na tom už nějakých teďka, no kolem 15 minut. Tak jsem jako docela zvědavá, jako, jak toto bude ohodnoceno mými divákové. Zapouzovala jsem, jakmile se objevil Shade, že jako koupí moji malbu, tak jsem zapouzovala všechno a začala jsem prostě honem nahrávat, aby to... Každopádně rozhodla jsem se, že v této epizodě se prostě někam posuneme. Ideálně do aktu číslo 3. Já nevím, jestli jako je pro mě ještě cesta, je pro mě šance, že bych vůbec jako oslovila minimalisty, protože si myslím, že tím, že jak jsem četla, jakože co se má dělat a takhle, tak v prvním aktu, v prvním díle, záleží na tom, koho si vyberete jako svoje zákazníky. Když si vyberete toho starého pána, toho jsme jednou kreslili, já už se nepamatuju, jak se jmenoval, ale když si ho vyberete, tak se dostane, nebo když dáte přednost jemu, tak se dostanete do nějaký super sofistikovaný hurá galerie. Ale když se budete vybírat jako spíš punkový lidi, jako jsem teda očividně vybírala já, když se to neuvědomuji, tak, ale tím, že jako maluju, že starý pán chce spíš jakože hodně propracovaný, spíš tmavý barva tohle, a já maluju očividně hodně ve veselých barvách, takže starýho pána jsem nezaujala. A dostali jsme se sem, do party města. No a teďka tady se právě rozhoduje teda mezi minimalisty a expresionisty a záleží na tom teda, kdo si bude kupovat naše malby a že se máme dávat pozor, jaké komentáře nám k tomu dávají, což já se snažím, jakože, že je to příliš propracované, dobře, to chápu, to jako chápu, že co s tím mám udělat, nevím jak, protože buď to mi řeknou, je potřeba, aby na umění bylo více strávili více času, anebo mi řeknou, že prostě chtějí, aby to bylo víc propracovaný. Teda, že to je příliš propracovaný, takhle naopak právě. A takže já vlastně nevím pořád, jo, jakože prostě nevím. Ale já zatím tady takhle jako tečkuju. Četla jsem nějaký lidi, kteří strávili malováním jedné malby třeba jako 45 minut, hodinu. A já si to vůbec jako nedovedu představit, co se na tom malo. No jako asi je to fakt hodně pečné a fakt hodně dobrý, ale chtěla bych vidět ty malby. Viděla jsem nějaký malby, který byl vyloženě jako nádherný. Myslím si, že si nějaký takový jako klidně můžeme taky zkusit namalovat. Já ani náhodou jako s myšítkem prostě vůbec to jako nebude tak nádherný jako všechny ty krásné malby. Zkusím nějaký najít a dám je teďka do videa vedle toho, co já maluji, ať si můžete podívat, jaký krásný malby se dají udělat. Viděla jsem třeba úplně nádhernou malomorskou vílu, nevím, jestli ještě najdu. Tak tohle je ten moment, kdy to dát do videa, až to budu stříhat, haló, jdi to do videa, doufám, že se poslouchám právě teď, tak jo, možná jsem se neposlouchala, zároveň jsem na to zapomněla a prostě to tam nebude, no, co se dá dělat. Tak já to tady prostě tak jako tečkuju, no, tak to jsou jako srdce, ze kterých teče krev a jakože to poselství je, že umění jsou krvácející srdce. Ale já si třeba myslím, že to není pravda, že ve chvíli, kdy umělec je nešťastný a že jako spousta lidí jako si představuje, že umělci hledají svoji já nevím co, můzu v neštěstí a depresích a bůh ví co, ale ne, ve chvíli, kdy jste prostě, kdy jste normální a teda jako neumělec, tím myslím normální.
a tak, když jste smutný, tak prostě jako nechce se vám nic dělat, protože jste prostě smutný a chcete jenom koukat na moje videa, možná, ne, tak na moje videa by to bylo fajn, ale chcete prostě koukat na televizi a dát nohy nahoru a nechcete prostě jako něco tvořit. A jako nechce se vám vařit, nechce se vám uklízet, nechce se vám nic, jo. A tak to se mi funguje i s tím uměním prostě. Ve chvíli, kdy jako jste unavený a depresi, tak se vám taky jako nechce. A to není tak, že by vám najednou vybouchly prostě jako spousta nápadů. Já jestli najdu na Facebooku, tenkrát jsem viděla jako krásně znázorněný tohle, jak prostě jako smutný umělec, co se lidi představujou a ten smutný umělec tam sedí v rožku a pláče. Protože prostě, i třeba to, že ty umělci, že my umělci, já si myslím, že se můžu zařadit mezi umělce, tak jako bývají jako hodně spojený, nebo umění obecně, opravdu hodně spojený s emocema, to si jako myslím, že je. A ve chvíli, kdy hodně prožíváte emoce, tak to, že jako máte v sobě nějakou špatnou emoci, neznamená, že uděláte lepší najednou umění. Právě jako naopak, jako zaseknete se a nebudete moc dělat nic. A já tohle to mám jako strašně, tohle to je něco, co mě dokáže fakt jako rozházet. Třeba i když mám jít na trénink s divadlem nebo tohle. A to, že prostě za prvý já tím, že jako chodím na tréninky divadla, improvizace a tohle, tak hrozně vystupuju ze své komfortní zóny. Pro mě nejlepší komfortní zóna. Já hrozně ráda bavím lidi. Jako úplně zbožňuju, když se lidi smějou, ale moje komfortní zóna je dělat to tady doma, v prostředí prostě domácím, kde mě vlastně poslouchá právě teď jenom kamera a mých 15 odběratelů v tuto chvíli. A jsem spokojená prostě, jo, pobavím tím jako moje dvě kamarádky a maminku a bude to krásný. A možná i mýho manžela. Ale jako chci se zlepšovat, chci na sobě pracovat, proto dělám improvizaci, proto dělám divadlo ve dvou souborech a snažím se posouvat. A stejně tak jako v těchto těch videích se snažím posouvat prostě i se svým jazykem, i se svým vyjadřováním. Abych to dotáhla někam. A abych se hezky poslouchala. A co si budeme povídat? Třeba já nemám úplně z nejpříjemnějších hlasů. Já mám spíš až jako nepříjemný hlas, co bychom tak jako řekli, že jo. A proto jako musím být prostě dobrá. A zatím nejsem. Prostě takhle, nalijme si čistého vína. A třeba jednoho nebudu, ale potřebuju k tomu, jakoby na sobě pracovat, což se fakt snažím. A za druhý k tomu potřebuju vás, kdo na to koukáte, když mi dáváte jako zpětnou vazbu, co se dá udělat líp. Jo, už jsem slyšela, a to je hezká zpětná vazba, že bych si měla vybírat hry, kde je, když jako dělám něco česky, tak kde nemusím toho tolik překládat, že bych si teda měla vybírat hry, kde není zase až tolik textu. Protože když překládám, že se jako zasekávám, musím si to přečíst, musím to pochopit, musím to přeložit a na to prostě ještě nejsem dělaná. Ale, a to je super zpětná vazba třeba například. A to je další věc, lidi strašně nezvládají v poslední době, nikdy to nezvládali, ale v poslední době se to asi jako rozlejzá tohleto tím, že jako existuje internet a tak. Lidi neumí dávat zpětnou vazbu, vůbec jako si navzájem. A myslíš si, že když vidíte nějaký video a řeknete si, tyjo, to je fakt blbý, takže když tomu člověku napíšete a řeknete, ty vole, máš fakt blbý video, tak, že ho to někam posune. Ne, neposune. Prostě sedne si do klubíčka a bude to smutný umělec někde v rohu. Nemusí to tak být, přeháním, ale jako ničemu to nepomůže. Ale když jako napíšete, hele tyjo, jako tady se mi nelíbilo. Za to! Já jsem se lekla! Já jsem si rozhodla, že prostě chci jako to. Já nemůžu se dostat z tohohle aktu 2 a nevím, jak se dostat do aktu 3. A je to kvůli tomu, že máš málo propracovaný obrázky, nebo že máš málo peněz? Hele, nemyslím si, jakože tadyhle z toho se dá jet na dvě místa. No. Dá se jet, můžeš okouzlovat expresionisty nebo, nebo minimalisty. A třeba jako u tohohle mi furt všichni říkají, ale to mi říkají úplně všichni, že je to plagiatorství, že už to někde předtím viděli. Vůbec nechápu, cože? Prostě, what? No a právě, že jakože můžeš minimalisty oslovovat, že je prý hrozně těžký
A já si myslím, že už teďka jako jsem oslovila spíš ty expresionisty, protože jsem dělala hromadu srdíček a penisů a takovýchhle podobných věcí. No to funguje, no. Jako jo, no. Ale zkoušela jsem nějaký minimalistický malby, ale jediný, kdo si je koupil, byl duch. No, prostě jako jediný, kdo chtěl jedinou moji minimalistickou malbu, tak byl duch. Ti k tomu říkají, že jsou plagiáty? No. Okej. A kde pak máš nějaký jako peníze, finance? Ukážu. Já tady dodělám tuhle tu malbu, už ji dělám teda jako... Dlouho. No ono, co vím, tak by to mělo být přesně podle toho, jak dlouho děláš na malbě, tak podle toho... Jako jo, ale já třeba nevím, jestli se počítá ten čas, mám ještě 527 korun. 577. Nebo... jestli se počítá ten čas, který jako... strávíš u toho plátna, nebo reálně malování. To by mě jako zajímalo. A taky si myslím... To u těch minimalistů, že vezmeš, načmáráš to celý na černo a dáš do toho bílou tečku? To je moc. To ti řeknou, že tam toho je moc. Tak dobře, tak uděláš černý bleft úplně prostě plátna. Tak to je málo propracovaný. Já se jako snažím prostě úplně... V tom případě dvě černé bleft. Tak počkej ty černý bleft, já tady prostě ještě toto tady je to takový nevyrovnaný totiž. To moc nebaví. Můžu v rychlosti něco našmárat třeba? Můžeš. Tady... Tak jo, tak jsem zvědá. Tohle to nejmíň za 1500. Do míň nejdu. Jak se to bude jmenovat, miláčku? Tohle je výbuch srdečních orgií. Při večerní mši. Při večerní, ok. Tak jo, pojď mi něco namalovat, tatíčka. Pro koho? Pro mě. Pro tebe. Do Turk Avhem Gift Susan! Psau ge av ge na vás. Ale podej, počkej, já to zkusím. Pojď si sednout místo mě. A tady to umění, to bude, to je právě jak š, jo. Tak to je, a je to od pana P, takže to je iniciály od pana P. Tak, chtěl něco, co bude funkční. Ne, to bude obrovský daričky. Přesně. Třeba, aby to pocítil, aby tam v tom byl ten rytmus toho. Very much too complicated, co si děláš srandu. Je důležité zvýraznit ten nečekaný nápad, který se v tom automaticky objevil. My o něm víme. A on to nikdo nechce koupit. Nikdo nic nekupuje, to by se asi mělo, ne? Nikdo nic nekupuje, no. Takové obrázky už tam taky mám. Já vím, no ale to ten su... To je v tom schovaný, to je v tom schovaný. Víš, to jako nikdo nevidí. Podprahová informace. To je základ. Podprahová informace. Jo? Já vidět, že jsme manželé, jako. A teď právě přijde přesně nějaká taková. Tyjo, to je strašně na hodu. Tak si vem ten druhej, tu. A tohle je... Tvůj podpis. To bylo cool, menším vpravo dole, ale... Už není to Photoshop. No. Není, no, nedá se tam ani mazat. Takhle, schovaná postavička, taková anime postavička v mlze, no. Třeba. Dobře. A specifický název pro specifické umění? Ano. Co ti mohli vidět ven? Ale nikdy něco chci koupit. Za 372? Tohle je jako smlouvání nahoru. Aha, no to je smlouvání prostě. 309? Může jít nahoru i dolů. Dobrý, mě se to líbí, je to tvoje, užívej si. Prostě penisy jako fungujou, no. Tak aspoň něco. Tentokrát, ježiš. Dobrý. Ježiš, Maria, co jsem to... Schováme to, takhle. Domluvím, to schováme, to tam není.
Já jsem teda chtěl jako udělat, že mám takhle jako dalšího, jo, ale... Taká červená fazole. Ano, přesně. Tak které vyrůstá penis. Ale nemůžeš takhle jako to pustit, že jo, to je umění, to je to moderní umění, kde se člověk počkej, škoda je zelené do toho, víš, to nemytej, ale to se stává. Jo, jasně, že křoví. Křoví všude, ano, přesně. Škoda je žluté, že je jeden krásný, tak. A hned jde to pryč prostě, počkej, zkusím povytáhnout. Ne, počkej. Musíš to někam dát. Nikam jinam nemůžeš, protože všude jsou jinde malby. To je dobrý název, co se mi líbí. Myslím si, že přesně, že jsi psal ty zvuky, které jsi dělal, jsi. Přesně. Jsi dělal tou hlavou po klávesnici. No, se to nezdá, ale ty klávesy na tom obliče docela lehtají. Dobře, a teďka zkusme se mířit přímo za jedním a jediným cílem. Já bych to viděl asi takto. Je to další? No, jestli. Tohle je burák, jo. To je důležité, že to je burák. Je, tak jestli tam to nebude Dumbo, tak ti nevěřím. A teď tady do pozadí prostě vidíš to jaký ucho toho slona, že jo? Tady je ten slon, tady máš takhle ty uši, že jo? On je vepředu, on je vzadu, takže to je tmavé, jo, to je tmavý uši, ale ten nos, který je vepředu, ten je blíž, jo, a on se snaží chytnout, tady v pozadí je takhle Dumbo, jo. Všichni v tom vidíme slona. Jo. Není to penis s motýlkem, rozhodně ne. Je to, tím uměním já vyjadřuji své nedostatky. To je tráva nějaká, ta je důležitá. Vždycky jsem chtěl slona. A jde to tam, hele, to je... Tentokrát ten název bude jasný, to je totiž... Dumbo. Všichni víme. Kdo neviděl, ať se podívá. Takže expresně. Naplň malbu co nejvíce barvami v 10 sekundách. OK, do it. Dá se to nějak v rychlosti přepínat? Nevím o tom, ten takhle. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobrý, to je... Nemůžeš to dát pryč? Jasné. Jo, nebo tam. Jasné. A tohleto? To je E.T. To je E.T. Dále, já bych to mohl napsat jo velký E.T. Ne, E.R.E.T. Co to vypadá jak E.T.? On měl taky dlouhý krek, velkou hlavu. Jo, počítá se to, jak dlouho koukáš na to plátno. Takže když koukáš na plátno 5 minut po tom, co jsi ho domaloval, tak se to stále počítá, jako, že to je jako hodně dobře udělaná malba. Tohle je, to je had v oblacích mlhy z kokainového... z marihuanového pole. Už si zase kupuje další tvůj penis. Za 45, jo, pojď. Tak víš co, já ti řeknu, že si to klidně kup za 58. já teď obdivuju svého hada v opiovém oparu. To je dobrý. Jak dlouho, že na to mám koukat, aby to vypadalo, že to je důležité? Jak dlouho na to koukáš, tak moc důležitý to je, no. Tam jako není asi jiná cesta. Ty linky. Ten spray v pozadí a vepředu. V pozadí žádný není. A to nevadí. A minimalisti nemají dobré vidění. Mají rádi přírodu, například včetně duhy. A upřednostňují barvu nad tvarem. Dobře, zkusme. Blbě vidí. Dobrá, duha. Typy číslo 2. Já vůbec nevím, jak je poskládaná. Co udělá unikátní malbu, když opravdu nevidíš? Hele, jako... Nic. Já potom budu malovat bez brýlí chvilku, jsem zjedla, jak to dopadne. Papa, penisy. Dlouhé, pomalé... Hele, on někdo kupuje hada. A málo. Můj další obraz, kluku, to si... Plot? To je ten z minimalistů, ne? Ten si ode mě ještě nikdy nic nekoupil. Prodej mu to! Yes. Okay. Opozvírat v opiovém oparu se prodal za 127. Ano.
Hodně dobrý. Teď přijde ten největší jako boj s tím vším, jo? Hele, dívej. Hele, tady jsou ukázky minimalistických obrazů. Cool. Já jsem spokojen. Já jsem naprosto spokojen. Já jsem zkoušela, můžeš to zkusit. No, ona je otázka, jak na to koukáš, jo? Ty musíš cítit se do tady té malby. Musíš se tam vidět. Ne, nic nemačkej, nic nemačkej. Já se tam chceš cítit. Já se tam takhle jenom jemně vcítím. Ty zjíš hloubě všechno, co jsem dělal. Ty hodiny práce. Na upírání. Já nevím, jestli úplně jako fialová, červená a žlutá. Dohromady jako jestli tato barva říká opravdu příroda je to důležitý. Nepadej. Já sedím na balónu teď. Jídlo. Nebo okurka. Jídlo. To je pravda. To je to, co jsi namaloval. Podívej, vidím tu podobnost. To je přesně ono. Ty jsi ale ubožák, prostě co to zkoušíš. Ty jaký špatně snažíš kritiku, co? Tam nahoře kamera tady je nahrávání, musí dělat nějaký content. A to musí... Ale dívej. No ty vole... Pardon, ale ty si k tomu sedneš a prodáváš Renaudovi jednu malbu za druhou. A možná je to proto, že jsem ti řekla, jak to máš dělat. Taky další, šup. Pro Renauda všechno. Kolik musím dělat? No tam nezáleží, potřebuješ neskrachovat, to je v pohodě. Čus. Je to... Co pak? Vůbec nestaráš o to, abys to jmenovalo pořádně. To prostě chceš mít doma na zdi. Ale chceš to takhle. Tohle je blbej balón. Musíš používat rovnováhu. Co jsem zapnul? Ty si rozbiješ vlastní klávesnici. To je normální, to neřeš. To je zase nastavení z nějakého důvodu, ale to teď nebudeš. Důležité je to, že hra běží, nahrávání evidentně taky, takže dobrous. A teď tam ten obraz je můj nový. Jak on se jmenuje tady ten divný? Renault. Renault je... Renault je brm doprava. A to je Claudí. To je Claudí. Aha. Claudí brm doprava. Tak tohle je Renault. Claudí ode mě kupuje. A Renault teda asi taky, ale... Something fresh. Cloud? Asi ne, ty Cloudy. Celo, no to už je jedno. Můžete přestat tady chodit. Něco dalšího, nic dalšího. Já koukám, já musím nabrat nějakou inspiraci, já už jsem se tady vyplácal, chápeš? Penisy proběhly. Jsem zmatený. Jsem zmatený, ano. A nekoukaj na moje japonské slunce. Ne, jsem to Renault, já ti říkám. Doprava, jsem ti to říkal. No, to byla moje malá návštěva. Kouknout na to, jak vypadá paspartout. Zjistit, že penis opravdu vládne světu a to je lepší. Tak já možná tady rovnou ukončím video, protože mám právě teď 42 minut nahraných, sice jsme nepostoupili do dalšího aktu, ale... Jako myslím si, že jsme udělali dost velký... Breakthrough. Počkej, já potřebuji ještě v rychlosti udělat jen takovou věc. Ano. Mám papíru tady na to. Co to je? Ne, jsou důležitý papíry. No nevadí, for proběh, už to šlo. No, tady je papír. Protože...
to vládne světu. Ty tvoje malby se ale neprodávají. Já ti otíram penis a obličej. Je to fajn. A protože se snaží vlézt do toho bazénku, který je ale plný ledu, takže tady křičí jako... Já mám plavky. Zůstaň si u své země, malý 21 hrade.